My do vás, milí blíženci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Vy si uvědomujete, že některý lidi jsou k vám falešní. Vy to víte. Ale neumíte se postavit sami za sebe a místo toho, abyste tím lidem dávali nějakou hranici, tak to neděláte, protože to není o to ani tak, že se s nimi nechcete hádat. Ale tady jde o to, že jako byste se báli tý jejich faleše a tý jejich neupřímnosti. A je to takový to, že za prvý to nechcete vidět, nechcete s tím mít nic společného. A jde o to, že jsou to lidi, kteří u někoho to jsou lidi, u někoho je to jedna, dvě osoby, každý to můžete mít trošku jinak. Tady ale stejně jde o to, že protože ty lidi máte rádi, tak to nechcete slyšet a nechcete to přijmout. Je to o tom, že nechcete přijmout určitý věci. Čím víc budete dělat, že se vás to netýká, tím víc budete utíkat někam pryč, se strachy, který si můžete ale vzít nejenom do současnosti, už ty strachy teď pocitujete, už ty strachy a obavy máte teď, ale můžete se je přenést i do své budoucnosti. Hledáte cestu, jak tady z toho všeho jakoby ven. Bývá vás je to takový bludný kruh, kde vám není dobře, ale pořád hledáte odpovědi někde jinde, u nikoho jiného. Je to taky o tom, že od těch věcí nebo osob si chcete odpočinout a proto hledáte někoho jiného, kdo by vám to umožnil, hledáte jiný východisko, jak tohleto prostě jakoby změnit. Přitom na té vědomí úrovni stejně víte, že tyhle ty lidi vám prostě budou lhát. Máte pocit, že vás ale svými lži nebo nějakou svojí falešností jakoby můžou zastavovat ve vašem životě. Nechcete s nimi stagnovat. Ale čím víc tohleto nebudete řešit, tak a budete před tímhletím utíkat, tak tyhle ty situace se vám promítnou zase do jiné části vašeho života. Což bohužel před tím, jaký jsou lidi, stejně neutečete. Pokud s těma lidma nebo s těma situacemi nechcete mít nic společného, tak jde o to jenom uzavřít. Ne utíct, ale uzavřít. Vy totiž děláte přesný opak. Místo toho, abyste tohleto všechno tedy uzavřeli, když se tady necítíte tady tak dobře a máte proto své důvody, ty vám vůbec nikdo nebere, ale pořád vy si chcete ponechat to, že máte rádi. A myslíte si, že když před těma lidma a situacemi utečete, že si tohle to prostě uchováte, že si uchováte to, že máte prostě rádi, uchováte si tu naivitu, že oni takový nejsou. Je to takový i váš vnitřní rozpor. Je to takový to chlácholení sami sebe, o něčem, co už stejně víte. A je to takový to i vaše vnitřní dilema. A co s těmahle lidma? Já je mám rád.
Oni mě chtějí využít, už mě do něčeho chtějí vtlačit, lžou mi, vím, že mi lžou, protože takovej hloupej nejsem, ale co jako dál? Ale stejně útěkem tohleto prostě jakoby nevyřešíte. Pokud máte pocit, že teda ty lidi na vás nějakým způsobem útočí, tak to je manipulace. Útok vypadá ještě jinak. Ten jste ještě někteří z vás ještě nepoznali. A za to můžete být ještě rádi. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.